Koukelně. Do toho se až takhle se esteticky musím říct. Co si to dovolujete?
Ano, jako tam. Samozřejmě, je to strašně brzy, já se omlouvám. Ale jestli
ty nepřestanete ze mě dělat idiota a mluvit se mnou jako s idiotem, paní Hornová, tak to možná potká vás. Takže až vám zavolají od policajtů, že mají vaši na ušnici, tak s tím řekněte, že je vaše. A můžete mi napsat adresu. Já nechci žádnou vaši adresu. Vemte si. Já nechci žádnou vaši adresu. Vemte si. Víte, co mě je úplně jedno, jestli mi s tím kamenem rozmlátíte hlavu nebo ne, ale já vám znova opakuji, že vám nemám jakkoliv pomoci. To já vím, že vy nemůžete. Já vím, že vy nemůžete pomoci. Já chci mluvit s vaším manželem, s Richardem podle telefonního seznamu, že jo? Kde pak je Richard? Můj manžel je na pracovní cestě v cizině, prosím vás. A kdy pak se vrátí Ríša? Prosím vás, kam to lezete? Máte to tady pěkný. No. Samý paroží, že? To je vaše. Co tím jako chcete říct? Já se tomu vašemu už jenom říct jako ty záštětku! Co si to... On se vrátil z té pestinofíly jako Béďa, že? No to opravdu netuším. No tak, předpokládám, když se vrátí, on se vrátí Béďa 10, tak předpokládám, že ten váš starý se vrátí asi tak stejně, že? Zní to logicky. Prosím vás, kam to zase vrátíte? Béďo! Ježušu Maria, tady žádný... Béďo! Béďo, Béďo, halo, jsi tady Béďo, Béďo? No, žádný Béďo tady není, nashledanou. Jste není. Jo, paní Hornová, to jsem se vás ještě chtěla zeptat. Vás poznal Bédě jako ty své ostatní štětky? To si už děláte srandu, ale... No já jenom, že on je vždycky poznal, když já jsem na nějaké aukci starožitnosti a on hlídá obchod, ale... Hele, buďme k sobě upřímní. On zase na to tolik nemůže, on vypadá pořád dobře sviňák. Já vám to zopakuju jednou a naposledy, je mi to velice líto. Ale já vám nemohu jakkoliv pomoci, paní Komárková. Ale... To je potom velice líto mě, paní Hornová. Vy jste mi říkala paní Komárková? No prdele. Ne, ne. Protože pokud mě, tak já jsem se vám vůbec nepředstavila. Vážně? Já jsem myslela, že... Takže je to straníček, ano? Já přijdu v 5. To už možná budete mít nějaké informace o tom, kdy se váš starý vrátí domů. Pokud ne, nevadí. No stres. Já přijdu později. A pokud ani později, nebudete se paní Hornová, nepřijdete o to. Já budu chodit tak dlouho, dokud se mi to nepovede. No, šutru máme dost. A běžte se lehnout. On vás nemůže mláčit, to se úplně utahal, že jo? Ježiš, to já znám, to já znám. To byly časy, kdy mě taky vždycky utahal. A máte špinku na hlavičce, to se asi běžte umejte. A paní Hornová, ještě, tak, nemůže. Nezlobte se, že jsem vás takhle obtěžila. Je to, pak jsem nechtěla, ale sám to dělá. Vy jste mě... Vůbec jste mě neutěžovala, ne? Ne. Vůbec ne, ne. Ale budu. To si píšte. Přijdu v 5. Naschledanou, paní Hornová. Haló? Jste tady? Karlo? No čau. Prosím tě, ty tady byla Komárková. No ta Bedřichova žena chce přijít večera, chce to všechno Richardovi říct. No ten přijde 9:30. 9:30, Karlo, prosím tě, já ti chci jenom říct, že až zase budeš někdy vidět o nějaký výborný hospodě, tak si to nech laskavě pro sebe, ano? Nazdar. Velice omlouvám, že takhle obtěžuji, ale já bych potřeboval vědět, jakou barvu si přejete natřít dveře. Jaké dveře? No, jedná se o dveře v pracovně vašeho pana manžela. Ježi, o dveře, já ano, hned tam budu. Ano, Jirka, ty mě zabiješ. Dveře, nevím. Prosím, následujte mne. Tak, tedy jedná se o tyto dveře, ano. A přála by si je, madam, leskle brospové.
jako jsou stěny a bude ještě parapeta garniže, alebo raději berlínskou modří. Nebo byste chtěla oboje lesklebroskové, nebo oboje berlínskou modří, co vy na to? A nechtěl byste jít domů? Jako teď hned, madam? Ano, jako teď hned, já vám samozřejmě zaplatím gáži za celý den, ale nevadilo by vám to. Ale ne, vůbec ne. Já že tady mám takový menší domácí problém, víte? Chápu. Co tím chcete říct? Nic, já se hned zbalím. Já proti vám jako proti řemeslníkovi, jako absolutně nic nemám, to naopak, já si myslím, že doposavat si vedete velice dobře. Jste velice laskavá, paní Komárková, ale aby jsem řekl pravdu, tak já jsem se zatím jenom otevřel víčko a namíchal barvu, víte? No to nevadí, to vůbec nevadí. Víte, on Richard tady, můj manžel mi ohledně těch dveří měl občasné instrukce a mně se ty hlavy úplně nějak jako... Chápu, no. Nekouřili. Tady to je Richardův český klavír, na něm hrával své mamince její oblíbené melodie, to víte. Chcete natřít dveře do vaší pracovny? Zapomněla, ano, zapomněla. Dobře, já vám přeji velice příjemný návrat domů, pane inženýre, ano. Naschledanou. Tak co říkám? Takže, madam, váš pan manžel volal z Bahrajnu, že místo letadla už má zajištěno. Také se ptal, jak jste si to užila na dovolené s tou vaší přítelkyní Karlou? No. Řekl jsem teda, že velice. To jsem slyšela, no. Vysvětlil jsem mu, proč s zakončením práce máme trošku zpoždění. Zlobil se? Ne, nezlobil se. Taky již vím, že dveře do jeho pracovny mají být natřeny lesklebroskovou barvou. Výborně. Ano, ale pokud to bude všechno, madam, tak já se zbalím věci a vyčkám na vaše další pokyny. Děkuji. Bude to všechno, madam? Ano, děkuji. Chápu, chcete být sama. Vy jste asi slyšel, co ta hrozná ženská říkala, že? Která, madam? No ta hysterka, co tady rozbila tu Richardovu čínskou vázu. No, zrovna když jsem si ředil emulzi, tak jsem zlomeček z toho, co tam mě povídala, zaslech to, máte pravdu, ale musel to být pro vás velice trápné. Já jsem normálně, tak půjdu. Děkuji. A víte co, nedáte si kafe? Já ani vlastně nevím, jak se jmenujete. Poslušný, madam. Tak jestli si dáte vy, tak já si dám taky, že? Určitě. Jak jako, jestli si dáte vy, tak si dám taky. Tak snad ano, dám si. Nebo ne, nedám si. Ale ne, jestli si dáte vy, tak si dám taky. Co to je? Co to jako má být? To já úplně nesnáším tady to, když to někdo říká. Ano, dám si, ne, nedám si. Ale to je tak neosobní, jestli si dáte vy, tak si dám taky. To by mě úplně vždycky vztahy rozsupovalo, jestli si dáte vy, tak si dám taky. A samozřejmě, že ta ženská, co to nebyla, tak to byla úplná hysterka. Jo, to mluvíte takhle. Při tom stupu hysterie jsem jim zase zaslech, to máte pravdu. Ježmarek, to je zase manžel. Pane natěrači, prosím vás, sejte to znovu a řekněte mu to samé, co jste mu říkal předtím, já tady pořád nejsem, pořád jsem na nákupu a prosím vás, pane natěrači.
měl svůj telefon doma a můj manažer, můj šéf, teda dal mému manažerovi číslo na tento váš mobilní telefon. Já jsem moc omlouvám, to bylo naléhavé. Pohodě, pohodě. Nedáte si skleničku šery? Ale jistě, že si dáte, jistě, že si dáte. To já si dám rovnou do větru. No. A vy jste si domluval novou práci na pondělí? Ano, madam, ano, ale to by tu vaši zakázku v žádném případě neodrazilo. To se nemusíte obávat, to ne. A kdo vám to tedy volal? Manažer, domluváme castingy. Jako na týrání? Ne, to rozhodně ne. Víte, můj manžel mě zbožňuje, on je o 28 let starší než jsem já. A nikdy si mnou nebyl úplně jistý, jako ne, že bych mu někdy zadala nějakou záminku, ale to je vlastně jedno, co to je za castingy? V tomto případě, madam, se jedná o jakýsi reklamní spot na nový druh žiletek, do kterého hledají typického bankovního úředníka. Takže vy nejste natírač? No, ale ano, já jsem natírač, ale natírač se akorát tak živím. Aha, takže vy jste něco jako manežín, jo? Ne. Na molíčku. To rozhodně ne, madam, já jsem herec. Aha, už jsem o vás slyšela. Já si myslím, že ne. O mě slyšel kapratek Berina. A jak se jmenujete přesně jménem? Vojtěch poslušný. Opravdu mi to nic neříká. Vidíte, on to říká. Ta mrcha se mi chce mé mocí pomstit. To je fuj tohleto, to je situace tohleto. Ale proč má nám, no? Přeci až pan manžel přijde domů, tak velice rychle zjistí. To ta ženská je zlež a pak se přijde po policii a je po problému. Ne, tady je problém něčím jiným. Tady je problém v tom, že můj manžel je velice přísně vychován, oni jsou z velice konzervativní a křesťanské rodiny, jeho otec je stále vězen ve Brušce, tak já jsem si říkala, že aby si neřekl tak jako, že na každém šprochu pravdy trochu, já vím, je to hloupé přísloví, ale tak já bych byla radši, kdyby se s ní jako nesetkal vůbec pro jistotu. No, jedna dáma, model. Ve 14. století podle Bokača se s podobným problémem vypořádala velice dobře. Podle čeho? Bokačo, absolutně kamero. Taková známá sbírka povídek o tom, jak manželky podvádí své manžele. Jo, to znám, to znám. To vidíte, no vidíte. No a zrovna, když jsem zase chtěl zlomeček, jsem o co tam paní povídala. Víte, tak jsem si napadl. A co tam bylo? Ano, vidíte, přichází manžel domů a uvidí, najde milence své ženy v sudu. Sudu? No ano, v sudu. A přijde domů a říká, co pak je to za člověka? A co děláme v sudu? Ano? Vy mluvíte úplně jako Ital. Úplně jako Ital. Jasné, jak čí zvuky mám velice dobře zmáknuté, je to ano. A co se týče masy, to jsou opravdu nic. To byste mě nepoznal ani posteli. A to se týče slibných začátků, tak bohužel se potom... Žádná velká kariéra nekonala. A je to pustá kniha? Přidílná. No tak to můj manžel se vrátí dneska 9:30, to jako nemám šanci přece. Mám-li tedy k vám být naprosto upřímná? A to před vámi už vůbec nic, netajím vůbec. Tak bych vám ráda teda jako přiznala, že na těch jejich obviněních by zrníčko pravdy by tedy je. Takže vy sama dobrovolně přiznáváte, že jste měla poměr s manželem před dámy? Ne. Do tohohle světla to vůbec nestavte. Já jsem si manželem udržovala takové ty letmé mezilidské styky, co jen tak život nabídne, ale pouze 10 dní v roce, nikdy nejvíc. A dnes ráno jsme si řekli zřejmě, s Bohem navždy zřejmě. Jo, teď mě napadlo. Dáma už někdy vašeho pan manžela viděla. No to ne, já sama jsem ji dneska viděla poprvé, tak to snad ne. To. No tak to je potom velice jednoduché, to pořádejte nějakého svého přítele, aby tady byl, až sem ta dáma zase přijde, ano. No. Vy budete hrát s manželkou. No. Sama sebe. A on bude hrát vašeho manžela. Přijde a vy ho pozdravíte. Ahoj. Richard. On vás pozdraví, ahoj. Marie, jsem Marie. Já jsem. Ahoj, Marie. Ahoj, Marie, ano.
nemohli zbyt nic jiného, než vyslechnout si, co všechno ta ženská říká. Pak vás přední jakože zmládí. No, vy utečete s Mirkem a doufejme, ta dáma dosáhla svého a odchází. To se mi líbí. Tady je jenom jeden problém v tom, že... Počkejte, já si vezmu tady. Já, že všichni muži, kteří by teda jakože přišli v úvahu, kromě samozřejmě Bedřicha, jsou Richardovi přátelé a to asi musíte sám uznat, že by asi nebylo úplně hodné. A nevím, čest dám vždy najde její bratři, podle Boha. No, co já bratránku nemám, že? Moučka. Já vám děkuji za kávičku. Já doufám, že to dobře dopadne. Naschledanou. Počkejte, pane poslušný. Ano? Mě teď napadlo. Když budete hrát pondělí toho úředníka, tak co kdybyste si dneska zahrali mého manžela, co? No, tak samozřejmě. Už mě to napadlo, ale jak si nabídnout sám sobě, to jsem si netroufil, protože víte, to by mi nedovolila má profesionální čest, to by bylo krajně neprofesionální tohleto, ale když byste mi to nabídla, tak myslíte, že by za to byl nějaký ten honorář? Tak samozřejmě, tak si pláceme nějakou částku. 7 000 před a 7 000 po, až ta ženská odejde a bude přesvědčená, že mluvila s mým manželem. Já už mi to vyšlo. Výborně, ale teda můj manžel je velmi panovatý člověk, už to někde hrával. A jenom za ty peníze, já vám předvedu kvalitní výkon, ano. Já v noble roli si myslím, že jsem opravdu mistr. Prosím, sedněte si, má ukázka, ano. Zástavy, styšte na zemnějších hradbách! Pořád se křičí! A nebo by se chtěla raději panovačního a toho trošku lirickýho. Mé louky zešeřeny jsou a vody teskní vůní mnou. A nebo byste chtěla romantického, čistě romantického. Má lásko, byl to skřivan, posil si tak. Pohleď tam na východ, jak závistí plynou oblaka. Já mám poslouchat, pane poslušnímu. Tohle to ne, madam, ale... Co ne? Až budete potřebovat laskavě moje služby, tak zavolejte mému šéfovi, ano? Já vám tady nebudu dělat šaška. Ne, pane poslušní, já jsem to tak nemyslela, já vám nechci spát. Nemyslel. Ne, pane poslušní, já se vám omlouvám, já... Ne, pane poslušní, já... Pokačo, tři díly. Pane poslušní, já se vám omlouvám, já jsem se to nechtěla smát. Pane poslušní, teď je teprve 9:30, já už mám takový nervy. Pane poslušní, ona se tak... Na konu vás prosím, pane poslušní. Já jsem to tak nemyslela, já... Už se vám nikdy nebudu smát, pane poslušní, prosím. Madam, herectví, to já úplně zbožňuju. Na Rešecko. Jak se mnou lidi zacházejí jako zatíračem, to je mi úplně jedno. Zrovna tuhle jedna dáma po mě chtěla, abych jí natřel ten její pokoj 12x, než byla spokojená. Ale mě to nevadilo, protože já se natíráním akorát tak vydělávám na nájem. Ano. Ale když sem přijdu jako natírač, tak to ne. To ne. To ne. Protože to jsem já. To je můj život. Ano, pane, poslouši, nějaká herectví je vaše. Ano, já to chápu. Pojďte, zkusíte si nějaký Richardův pohled. Technická pauza. Maximálně 3 minuty. Gracias.
Tak, u ní zlomá.